Já teď si zkusím tady díky tomuhle noži, nebo s tímhletím nožem, a zkusím para šňůry udělat oštěp. Zkusíme, jakou bude mít penetraci, když bude na delší násadě, a jestli to vůbec udrží a jestli to vůbec ten už přežije. Už jsem zkoušel takhle několik survivalových nožů, všechny to přežili, myslím si, že tenhle to zvládne bez problémů taky. Díky tomu, že je placatej, tak tam bude pěkně držet a nebude se tam vaklat. Špičku má pěkně uprostřed, takže bude pěkně přesný a bude. Není to úplně rovno. Trošku jsem si ho zkrátil, že byl hodně křivej. Teď čistím konec. Mi dobře držel v ruce. Jo, jde jenom o to si nějaký ten metr prodloužit na dostatečné bodnutí tu ruku. Tak a teď potřebuju si tady vepředu dělat takhle místo, abych ten nůž mohl přichytit. Jo. Tady je suk, se mi akorát hodí. Tak, drážku mám tak nějak připravenou. Tady je potřeba sundat kůru, aby mi neujížděl provázek. Že ta kůra, z té by to potom ujížděl dolů. A zkrátím si někde tady za tím sukem. Jo, já jsem si schválně vybral tenhle ten kus, protože ten suk se mi bude hodit, aby mi provázek zase nesjížděl při tahu zpátky. Blbý by bylo lovit zvíře a nechat tam nůž. Trošku udělat náběh. To nebránilo, že to narazí na maso. Jo, vyšlo. Tak, teď to přivážu. Tak, tenhle nůž má dvě dírky na pojistnou šňůru.
Tady jsem si udělal dva zářezy, kudy jakoby ten provázek půjde ven, aby na to první motání držel pevně. A udělal jsem to dostatečně hluboký, aby se mi tady i nejenom ta střenka, ale i ta čepel opírala tady o ten suk, takže při tom bodu mi ten nůž z toho nesjede, bude tam pevně držet. Ještě potovej. Pěkně při bodu bude narážet ta růžka sem dozadu, bude zapřená, tady je suk. Tady je další suk, už tam drží docela pevně. Dílka tak akorát, aby se dalo prostě bodat. Takže malí děti si budou hrát. Já vidím, že se to uvolnilo, ale už tam furt drží. I když bodám, tak nezajíždí do zádu a nestratil bych ho takovým způsobem. Dobrý funkční. Tak tohle nevytáhnu. Tak tohle jaksi nevytáhnu. Pět centimetrů do dubu a teče mu krev. Promiň.